Zdravím u Přečtimě.cz. Dnes je na řadě praktická lekce, výzva, kterou buď zkusíte, anebo ji prohrajete. Teorie zde nemá totiž prakticky žádnou váhu. Vysvětlím vám ale, o co jde. Představte si člověka, řekněme paleočlověka nebo člověka z jeskyně, neandrtálce, který žil někdy plus minus před milion lety. Za tu dobu se postupně vyvíjel a v posledních 6000 letech ho známe z hlavní linie dějepisu ve škole jako součást civilizací. Podíváme se nejprve na našeho předka před miliony lety. Aby se náš předek vůbec nějakým způsobem najedl, tak musel ujít nějakých 5 až 7 kilometrů. Neměl žádný telefon, neměl televizi, neměl ani noviny a takhle žil vlastně až na drobné výjimky po celou dobu. Vše se dramaticky změnilo až někdy před cca 200 lety. Tělo a mozek tohoto předka bylo vystaveno určité, řekněme, informační zátěži. Byl na ní zvyklý, protože se celou dobu vyvíjel v určitých podmínkách, to znamená bez technologií. Chodil spát s tmou, měl dostatek pohybu, jídlo lovil a sbíral, nechodil do supermarketu. Samozřejmě měl i kratší život, ale to je velmi relativní. Neměl problémy dnešní doby, které lidem opravdový život ve výsledku mnohonásobně zkracují. Otázka ale nyní je, jak velká byla ta informační zátěž. Co myslíte? Za celý jeho život byl zatížen asi tak, jako člověk dnešní doby za jeden týden svého života. Zdá se vám to neuvěřitelné? Je to ale opravdu realita. Když se ale podíváme na člověka dnes, tak je zahrnut celou řadou nezbytných informací, které mají málo kdy vztah k tomu, co opravdu potřebujeme vědět. Tedy například média, televize, rádia, internet. Dejme tomu takový průměrný Američan prosedí 4 hodiny denně u televize. Potom jsou to sociální sítě, mobily, e-maily, SMSky, notifikace na vše, co vlastně existuje a k tomu náš biflovací školní systém. Sloveso nudit se prakticky nevyskytuje. Mozek je neustále stimulovaný informacemi, pokud je nemá, přichází nějaký diskomfort v jakékoliv podobě. Umět doopravdy odpočívat je tedy pro mnoho lidí dnešní doby opravdu velký problém. Můžeme ale všichni zkusit jeden experiment. Tedy velmi krátkou výzvu, která začne s koncem tohoto videa. Tady jsou instrukce. Výzva bude trvat 7 dnů ode dne, kdy sledujete toto video, což stačí na to, abyste cítili efekt a odnesli si zkušenost. Nebudete číst, poslouchat žádné zprávy, noviny, televize, rádio, RSSka, vypnete notifikace a tak podobně. Nebudete používat sociální sítě a na e-mail půjdete jednou denně, nebo pokud vám to práce nedovolí, stanovíte si na minutu přesně časová okna, kdy maily zkontrolujete, a to bez výjimek. Otázka z mé strany na závěr je tedy, zvládnete takto jednoduchý úkol poctivě jeden týden, 7 dnů? Jste toho schopni? Pokud ano, dejte nám vědět, jak se celý experiment vnímali. Například, kolik místa se vám uvolnilo v hlavě, kolik času jste získali, jaké pocity jste měli. Například u mě, jsem 4 roky bez televize, 2 roky nečtu zprávy. Mám čas na to, abych rozvíjel věci, které opravdu mohu ovlivnit a které jsou v mých vizích. Mohu pracovat více kreativně, neřeším v hlavě věci, které ovlivnit nemohu. Nezajímají mě negativní situace a ty největší věci se stejně okrajově dozvím, protože mají ostatní potřebuje šířit. A tak podobně. Pro dnešek tedy díky za pozornost a doufám, že vám tato lekce přinese hodně zkušeností, tak jako mě, ale i několika tisícům dalších lidí, kteří ji vyzkoušeli. Mějte se fajn.